Čus lidi, tady Onza, vítám z dalšího videjka. Dneska je to za hry Minecraft, konkrétně Let's Play. Jak tam vzadu vidíte, tak bouchnu mi tady teď mám aktuálně Creeper. Yep. Nevadí no. Jo. Takže dneska co je na programu? Udělat si novou Fulia Armor, Fulia výbavu. Poněvadž jsem tak trošku skapal. Jo, takže zkrátka musím udělat novou Fulia Armor, no. A tak já jsem si to aktuálně nedělám se na srandu, jo. Samozřejmě ji mám, akorát jsem přišel vlastně o Fulia jsem jednou přišel, protože jsem byl v mobce a byl jsem tam AFK. A byl jsem v jiné místnosti, něco jsem robil, no a vlastně tak trošku mě zabil hlad. Jo. Jo, to je to tam, protože máme furt udělat ložnici a udělat sklad. No, to je jedno. Dneska asi budeme kopat místnost pro automatické farmy, ale začneme ji pomalu dělat. Uděláme si dneska asi ty dvě automatické farmy zhruba. Já tady mám ještě bordel nějaký. Takže tak. Jakož potřebuji opravit ten barák, tak ho musíme rovnou opravit. Já mám ještě nějaké spejny, klasa. Jo, takže tak. Jo, jdem tady nahoru, to opravit trošku tady. Tu díru potom za kamerou opravím. Akorát to nebudeme ještě vyzvedit, potom je vykraftím. Jo, takže tak. Ještě mám ukážu nějaké menší změny. Ne, proč mám jako to. Proč pejty u sebe. No to je no. Tady vlastně tak nazvěnou enchant místnost. Jo. A když vlastně tak něco ukážu. Já jsem si zase trošku srandu. Že to nemám vykopané, že budeme kopat tu místnost, tak ne, nebudeme dneska kopat, tu už mám vykopanou. Toto na co já jsem na chvilku jenom. Jo, já už ráno mám vykopanou, je to vlastně tady. Jo. Jo, takže tak. Tady vlastně přijdu takhle čestky, jo. Tady vlastně uprostřed bude takhle žebřík dolů. Bude tady takhle vždycky dvě čestky, jo, to je tak. Tady když se podíváte do tyto čestky, tak už mám připravený i redstone, mám 2 minikarty. 6 hoprů, nevím, proč mám 6, tak nevadí, 6 čestek, tady mám nějaké stonebricky, pistny, redstone a observer. Jo, to je tak. Jako první s tím určitě začnem, tak to bude farma na sugarcane. Jo, počkej, akorát já si tam nějak poznačit, že kde bude nám ta farma pro sugarcane, to bude tady takhle velká, jo. Mám i docela rychle krumpač, toto není ten první fortunový, ten mám schovaný, to se nebojte. To jsem si udělal dneska. Pro dneska je tuším sobota. A vlastně točím videjka, ano, ale zítra budu editovat ještě, v neděli. Takže tak. Hop, hop, tak. Tak, počkat. Teďko. Tady bude glass pane. Tady pak poteče ještě jedna voda vlastně. Tady bude hlína. Tady bude voda. Jo, a se ptáte, proč tady poteče ta voda? Tady vlastně poteče ta voda z jednoho prostého důvodu, protože tady to potom bude mít více pater. Že to nebude jenom patrovat, to budu dělat potom za kamerou vlastně. Jo, takže tak. Jo, tady můžeme takhle vykopat rovno, tady vlastně musíme udělat takhle dvakrát. Jo, ještě vlastně musíme udělat raily. Jo, takže počkat, jdeme pro ně raily. Hop, tak, jo. Jinak jo, tady to taky nejspíš podle vás trošku menší. Tady potom ještě přijde vlastně jedna farma na, jak se to jmenuje, na bambus. Jedna farma tady bude. Ta bude vlastně takhle vlastně jakoby, že to utížím takhle, že? No, jo, to je storčka, aby to nějak pěkně jako svítilo, ale pak budu dát pryč, jo, takže tak. No, tady bude farma vlastně na bambusy, pak tady bude blok mezera. Ne, jo, blok mezera. Pak tady bude takhle, pak bude farma na melony, blok mezera zás, pumpkiny a no vlastně to bude takhle vlastně to bude vlastně mít, tady to bude vlastně takhle 2 melony, dvakrát květy, 2 rovné čary, dvakrát pumpkin a tak, no a jednou vlastně bambus, protože to vlastně stačí, ale až jako najde bambus, že ano. No a potom vlastně tady, protože to ještě není vykopané, tady potom bude velká farma na ovce. Tu ale musím ještě dodělat, musím tam postavit veškeré věci, získat více ironu, jo.
Jako trošku jsem za kamerou těžil, ale je to nic moc, já to samozřejmě ukážu. Těžil jsem vlastně v kejvce. Tady je vlastně všechno, co jsem natěžil, jo. Jo, plus ještě to, co je tam, jo. To už je vlastně to předem to, jo. Vykraftěné, jo. Tady mám nějaké uhlí, nějaké recendasty, jo, to je tak. To je, počkej, když musíme udělat ty raily, určitě chci udělat nějaké zlaté raily, tady jsou tak těch 45, by teoreticky mělo stačit. A já to tady budu potřebovat vůbec. Já snad ještě budeme potřebovat redstone, to je mám tak redstone, to mělo teoreticky stačit. Jo, jinak doufám, že teďkom už zvuk mého hlasu v pohodě, ano, jelikož jsem vlastně předtím zkoušel ten program, tak mi to dává větší hlastost zvuku než audia, to je takom to teoreticky mělo být v pohodě, snad, doufám. Počkat, potřebuju ještě, tady bude čestka, jo, něco tady máme ještě, super, krása, tak, potřebujeme styky, klasika. Takže tady, tak, budeme se čekat styku, hej, tak. Počkat, co potřebujeme za té kolejnice, protože tady nemám vůbec, what? Já už vím, proč já potřebuji ještě i recentorčena, tuším. Nebo ne? Počkat, lidi, jsem zmatený teďkom. Počkat, takhle se dělají klasické raily. Kamo? Hej. Počkat, to já jsem mal. Tady hledat. No, tak jako, dá si srandu? Tak tady mi to neukáže, jo, že je můžu vykraftit, jo, to mi to neukazuje, vidíte sami, jo, že to je block of redstone torch lever, to tak, jo, a tady když dám do hledání, tak mi to vyhledá, jako rede. Aha, ok, no. Jo, 42, to je možná moc, a tak nevím. Jo, no to je vlastně takhle, já budu jeden, ty tady vezme a pak budou ještě tady, jo, to je tak. Jo, rovnou si uděláme ty raily, ty jdou tady. Takže tak, to jsme měli. Tak, potom tady bude čestka. Jo, to je trošku podsvícena takzvaně, jo, tady to bude pak připravené ještě na pop. Tak to se zhruba, nevím, jo, tuším, že jo, jo, pro tady takhle vlastně budou tady takhle budou ještě tyto bloky. Takhle. Tak. Tady takhle bude, jo no. Proč? Protože chceme. Jo, tady tak, pak jdeme takhle. Jo, pak vlastně takhle bude ta díra. Že ano, no, počkat, tady budou ty raily, počkat, tady rovnou ty raily uděláme, tu máme z krku takzvaně. Takže hopa, tak. Takáž pocať, a jo, ano. Tak. Jo, ale jak tak koukám, tak mám málo asi toho, no, nevadí, takže potom na tu druhou to děláme ještě. Protože jak tady máme tak, a jsme si rovnou ty česty. Takže tak, vezmeme si rovnou, když vlastně tady teoreticky na to stačí dvě, potom tam přiděláme jako jo ještě. Takže takhle. Jeden tady ten tok. Jo, já vím, že bych mohl tady udělat takovou tu blbost, které vlastně potom vlastně nebudu, že mi to asi samo vlastně, proč to nechceš, hej, šibe? Kamo, hej, kamo, tak co to je? Tak pojďte sem to nějak, kamo, tak šibeti. Tak, tak, co to, no dobře, nebudu to komentovat radši. Jo, a počkat. Já to musím tak, to znamená, že tak. Tak, temperament 1, 2. Já, tak třeba budou stačit dokonce super parada.
Tak. Pak semka. Plicni se, hodný kluk. A vlastně to můžu dělat takhle, že? Tím to vlastně bude rychlejší, no. Tak. Yep. Jo, snad budu potřebovat tolik lidí, které mám, protože ještě přijde potom. Počkej, mám musel nějaký grát bloky, já mám 6, no nevím, tam to bude stačit. Nebude to, vidím teď. Ne, tak bude, krása. Super, paráda. Akorát počkat. No, teď už mi to funguje, krása. Tak, ať už nám tady jezdíš, takhle. Tak, a tady bude takhle voda. Ta voda tady bude takhle rozlitá. Jo, mám to snímka, a co to bude rozlitý. No, jak to je problém s tou torčkou, to je počkat, tu akorát přejdeme na to. Hop, druhou stranu. Tak, tak, tak. Takhle, tak, ano. Potom tady takhle budou bloky, tady samozřejmě potom přijde ten, jo, jako nebude tady to. Tak. Počkat, zkusíme tady rovnou rozlejt vodu. Opa, tady tak. Je, a takhle se tady bude vlastně dělat. Jo, je vlastně vidíte, jo, jsem tady to plejsnu teďkom, co tam dojede. A je to trošku štěstce, ej, děkve. Jo. Dobrý. Se to vytížíme, můžeme dosahovat nějak nahoru eventuálně, tak. Tak, krása. Tak. Jo, ale tady to taky nemůže být vlastně. Tady to plus konec. Takže počkat, to budeme se dělat jinak a budeme se dělat... Jo. Lever. Protože pokud vlastně nevíte, že lever jde i přes blok, tak že funguje, tak nejste pravý Minecraft. Takhle to funguje. Já akorát budu muset znova tady rozjet Minecraft. Některý absolutka nevím, kde zůstat. Tak, už tady, tak jak má. Tak ale počkat, mně chybí jedna hlina. Tady halo. Why not? Jo, to je ta hlina, dobrý, ok. Stane se. Jo, tady to ještě musíme rozdít. Hop, hop. Hop, hop, tak. Tak, krása, vezmeme ještě ten druhý water bucket, hop. Tak, spojíme tady vznikne nekonečný zdroj vody. Přesně takhle. Tak, naplníme ještě jeden kyperator, potom naplníme, tak. Tak, čepáte, co tady můžu dát pocket, to taktéž, tak potřebuju, no, tady tyto věcičky, tak, krása. Tak, hop, tak, počkat. Tak, teď to vezmeme. Tak. Jak by na to asi jako nebude pomoct, je pro pěkně, že bych tady strčil torčku, že to nepadá moc pěkně. Jo, ale počkat, já mám ještě pár těch, jak se jmenuje, no. Mám ještě ty, no jak se jmenuje, to bylo lidi. No, na to svítí to. Já to zapomněl, jak se jmenuje. Jo, to je to tak, ano, to je glowstone, jo, glowstone, ano. Jo, jinak jestli se ptáte, kde jsem vzal grassblock, tak ona jsem zabil 2 endermany, kteří měli ten grassblock vlastně, takže tak. Jo, teď glowstone máme. Takže krása, ale nevím, jak se dám. Aha. Takže jako parada, no. Uvažuju to blaho. Vlastně já vím, kde se dáme. Dáme se simka. Tady. A teoreticky tady by to mohlo stačit, myslím, ne? Dobře, dáme ještě restore. Jo, to jsem se dal. No, tam dáme 2 ještě, no. Tak, by to měla být ideálka. Yes. Tak jo, teď uděláme observery, observery, ano, jako to správně, krasa. A to se mi naptáte, proč to dělám takhle složitě, no to jinak ani nejde. Jo, to dělá tak nějak, jo. No a to je vlastně úplně nejvíc easy farma na sugarcane, v podstatě.
Jo. Jo, jako jasně, pokud se neznáte v Redstone, tak prostě je hardcore jak nevím co, jo. Jo, ale pro mě to zkrátka není úplně tak hardcore, protože já už to nějaký pátek dělám. Teď vím už, co mám dělat. Jo, to je tak. To je tak. Tak. Pak si vlastně, ale tož vezmete pistny. Normálně klasické pistny, jo. Ani tam prostě ti nedávejte ty slimy pistny, jo. To je plná volovina, co můžete dělat. Vidíte? A funguje to. Tady to je takové jako v podstatě easy farma. To je coś takhle to designujeme. Takhle. No, tak ještě hop, hop, hop. Tak. Hop, hop, hop. Tak, krása. Jo, to nebudeme dělat, jo. Mám nějaký u sebe, slepy nemám, ale takhle si myslím, že to nevadí, protože to znak bude asi takhle z toho breaku, protože jako nevím, potom jako jakoby nevím, podle mě jako to je jakoby, takhle dělám vždycky, dělám si tak, jak jsou ty stěny, tak samo udělám i, jo, ale počkat. Tady mi to nevychází, ale. Aha. Jo, asi nějak, proč mi to nevychází. Na tom jsme ještě jeden blok posunout. A to naštve. Neříkám nic, no, nevadí. Pane děkuji tomu, aby mi to vycházelo tak, jak má, tak jo. To je to, co jsem teď udělal by the way na schvál, jo. To je jako asi tak. No, tak jako nebudu nic říkat, ale jsem trošku naštvaný, no. Nevadí, co už, no. Tak stát se to může každému, že já si myslím osobně. Hyperfíkovi. Typu zase je to do kilách, jo. No, nevadí. No, tak jsem trošku jako na sebe naštvaný, no, kvůli tomu, tak co už, no. Stát se to může. Jo, opa. Tady to musí vlastně ještě o jeden posunuté, jo no. Kvůli tomu, že to prostě, když bych tady dal takhle to sklo, tak tady mi to nevychází. Jo, to to potom třeba tady to překopat, to z toho fakt jako ne díky. Ono se to dělá dost blbě. Jako asi tak, nepadem. Tak, teď mám ještě jenom teoretické sekce na pletu, to musím zkontrolovat. Já prostě vezmeme, jo. Tak na 100%, jo. Pro mě to vychází, jo. To je to jako v pohodě, jo. Tady mi ta čistko vychází zrovna. Čistku dá správně, ale není začané. No, nevadí, no. Nevadí, no. No. Takže počkat. Tady bude sklo, tady bude takhle ta voda. Že ano, víme. Takže počkat, tak. Jo, teoreticky to může být takhle. Aspoň trošku ušetříme. Asi, ne, nejsem si jistý. Ne, neušetříme. Jo, ušetříme, ne, neušetříme, jo, ne. Jo, ušetříme. Jo, trošku mé dohadování kas. Ne, já tam jsem tak posunul ještě jedno. Klasika, no. To musím ještě jedno posunout z toho důvodu, že vlastně tady budu takhle teď tam skudíra. Takže asi tak. To je tak, to je srovna vykopem, tady to tak, pop. Takže hop, tak, potom to vezmeme, pardon, a vezmu tady lever, ano, tak zapneme to rovnou, to máme zaplet, ano. No, tak, potom si to nastavíme rovnou, popry, ať to máme nastavený, hop, takhle, tak, ano. Takhle, tak, rovnou tam spustíme ty... tady je to takové venky, no víme, co jsme.
Tak. Tak, tady takhle to dělám. Tu vodu. Jak jsem to bude trošku těžší díl, ale trošku jako fakt se snažím nad tím za prvý přemýšlet. Jo. Jo, já vím, typický joke. Ty to umíš? Jo, tady je takhle, ano. Tak, tady bude hlína, tady máme, tady to zase seberem, tam jsem tu hlínu. To jsem ještě nedal to, aha, nedal jsem tam ještě to, počkat, dobrá. Tak tam dáme, počkat, ale to je trošku blbost, ne, že zůstává ten minecart s hoprem. Počkat, ale to nemělo zůstávat takhle, ne? Bo nevím. Ale co tak jako starších verzích to bylo, to ještě ten hopper spadal. Spadal ten minecart čistý a potom i hopper. Takže ano, tak asi není, no. No, zajímavé. Úplně zajímavé, nevadí, no. Takhle, ano. No. Ale tož. To jsem mohl dát Minecraft. Jo, klasika. Jo, to je takhle. Hop. Takhle? Tak, ano, hop. Tak. Tak pojďme se někdy udělám nekonečný zdroj vody. Ale pane kde? Tam nemůžu, tam je redstone. Dobrá, no tak aspoň tady na vrcholu. No, to nás je, tady není ten strik. Ať tady máme, ať nemusím vždycky jako z toho stroje brát, že a všechno, to je tak. To necháme bez komentáře, jo, lidi. Jo, to je tak. Jo, typem teoreticky už máme připravené. Uděláme si ještě ten glowstone, tady je. Ano, přesně 4D, 25, glowstone, ano. Není to tak jak kdysi, že by na to fungovalo. Fortune nefungovalo ani myslím, ne, myslím si jistý. Tady stone brick. Tak. Tak budeme potřebovat tady to obsadit. Tak. Tady pánka se zase vykopím díru, klasika. Já úplně, že už jsem to měl nachystané, že? No, nevadí, no. Situace to je každému, no, jak říkám, že... Tak ano. Krása. Já si nemusím to jak skoro ty klávesnice, že? Vyjímačkám to Ečko. Nevím, co to je zase furt vždycky cisknout do toho Ečka, jako kdyby to byl Enter. Ale tak, nevadí, stane se. Jako to tady ten pistol u sebe, dobrý, nevadí. Tak. Pryč. To bych to mít u sebe. Pryč. Tak mu přichází design nahoru. No, ne, vyloženě, že design, ale tak nevadí, no. Tady to dáme pryč. Tak. Jo. Tak jo. Tak a teď jdu ještě pro glasspiny. Dám tam ty glasspiny, ještě sugarcane tam musím hodit. Nebyl pro glasspiny, ale pro normální klasický glass, jo. Protože tam nechci spát glasspiny pro té kravina. Jo. Jinak ještě mám takový info, jo. Tady je jeden pes. To je druhý, třetí, jo. A pak ještě spodrošlo, počkej, jsem to ještě do noc. No, že se nám půjde spát, bylo to super. A pak tady je další pes. Jo, pustíme si písničku. Třeba doufám, že tam není copyright. Kámo, ale tak teď fakt jako reálně. Jenom jestli tam je copyright. Tady to nebudu pouštět radši. A tady je další čtvrtý pes, jo. Můžeme se spát? Nemůžem.
Hej, add honey, get. OK, chápu, že musím na 3, viděl jsem ten glas? Ne. Já načítám normálně pro glas a pro sugarcane, ale glas si nevezmu žádnou. Jo, to je tady. Tak, já mač kolečko, jako kdyby to bylo vražedný tlačítko, nevadí. Jo. Rovnou tam zasadíme tady to tak, ano. Tak vám ukážu, jak to zhruba funguje. Ne, počkej, dám tam glas rovnou a jenom to tady vystřílí ven. Jep, tak. Jo, a tak počkat tady tak, jo, a když dám tak. Tak vidíte, že to jde do té vody, jo. Takže asi tak, jo. Tak jo. To takhle tady. Takhle. Tak. Jo, proč se tam nemůžu dostat? To já jsem moc nízko, nebo ne? Ne, to nízko. Není, no. No, to je. Tak jo. A já jsem ozval, že když to vykopu, jelikož to bude dlouhé. Počkat, co tam chci dát? Mrkev. 3 patra potřebuji zhruba udělat. To je asi tak. Tak jo, já jsem teda ozvu, až jak to budu mít vykopané. Tak lidi, já jsem tady na chvilku. No, už vlastně no, na chvilku ještě. Jak teď to budu chtít zapojit ještě ten redstone, ten zapojím ještě sama, zbytek to dělám už za kamerou. Já samozřejmě to první oficiální sklizení nechám, až jak budeme spolu, respektive spolu ve videu, takhle s většinou. Jo, teď ještě jdem narychlo natěžit sand, respektive písek. Já teda vidíte, tak já jsem nedávno sklízel farmičku teď, já jsem nevím, hoďku zpátky zhruba, jsem sklízel tu farmičku, jo. Teď natěžit trošku toho písku. Uděláme si tam ten redstone. A tak no. Ten redstone v podstatě je easy. Já chci měl, abyste fakt viděli, že vlastně fakt ten redstone dělám. Jo. Že ho fakt dělám já osobně. Jo, že ho nedělá nikdo jiný. Jo. Že to teda za mě nedělá, nevím. Albert Einstein. Jo, proto byl jsem chytrý člověk. Ale nejsem si jistý. Jo, teď tak. No, úplně klasicky nevím, co úplně říkat. O čem mluvit. Jo, jenom jedna věc. Ještě vám chci poděkovat za ty zhlédnutí, za tu aktivitu trošku. Jste by to chtěli, abyste každý dávali třeba ten odběr a like. Byl bych za to velice rád, kdyby se dávali ten odběr. Protože je to zdarma a mi to hodně pomůže a budu za to rád. Protože ideálně do konce roku chci získat 100 000 odběratelů. Jo, či to nejde se nám povede. A já se nechci podceňovat sílu YouTube, takzvaně. Jo, takže tak. Tady teď se vrhnu na tu farmu. Jo, tady už to je vlastně vykopané. Pak tady všechno dělat všechno, jo. Takže, tak jo.
No že ano, jako to je jasná věc, že? Já jsem chci říct, že jsem mi zaplavil recno, tak budu fakt jako hodně naštvaný. Já jsem věděl, že se zaplavil. Ach jo. Král nemehel, no. Stane se, no. Ale zajímavé, že vždycky na mě, no. No, nevadí, no. Hej, hala. Já už kasa. Jako reli... Já se nemám rád. Takže na momentos. Teď takhle zastavíme, a jenom to neteče. Neteče znovu respektive. Tak. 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 Takže to už je opravený. Tak, krása. Tak. Jo, či máte, nemáme to ještě zastavené. Tak. Jo, teď to takhle zastavíme. Takže počkejte, teďka bych na ten redstone měl fungovat, teoreticky. Takže zjistíme to hnedka. Kamo, co je zas? Kamo, hej. Tak co to je? Kamo. Co nefunguje ještě? Kamo, hej, halo. Jo, ještě tady dal to zaplav. No, dípám, tak bych měla fungovat, jestli se nepletu. To doufám, že se nepletu. To počkejte, tak to uděláme. Tak, jestli se vás nepojede, tak já nevím, o kolik jsem to rozbral. Jo, tak když si na něco nedáte dostatečný pozor a pak to nedopadá. Kamo! Tak. Kde je ještě chyba? Počkej, na tom jsme měli ten někde na začátku, že ano. Já to nechci nedokážu vysvětlit, popravdě, kde by mohla být chyba. Takže počkej, jsem zajdu lidi podívat. Že kde je chyba? Jo, aha, tady je redstone ještě. To je takhle, jo. Jsem takhle to sklo. Teďka by už to snad mělo fungovat. Když to nebude fungovat, tak budu fakt naštvaný. Ach jo. Kupu failu, no. Kamo. Why not? Můžeme vysvětlit, proč jsem to nezapl. Kamo. Tak co to je? Hej, halo? Kamo, tak to počkat. To musím fakt jako důkladně zjistit. Proč to nefunguje tak, jak má. Takže počkat. Ach jo, tady je ještě jeden redstone. Jako vážně. Jako... No, to je teď už tak, jak má být. Krása. Sláva lidi, sláva, juchu, povedlo se nám to, sláva, jo. Ach jo, no, se teda trvalo, no, než jsem přišel na to, kde je ta chyba. Stane se, no. Jako co na to říct, jinak než to stane. Chce se nebrčet do mě. Ne, já se nám samozřejmě srandu. Nechce se nebrčet. Já nikdy nebrčím. Myslím. Dobrá, tak lidi. Já se s vámi pro toto videjko už dneska rozloučím. A uvidíme se u dalšího videa a zatím... Jo. Jo, vy tady chci dělat při tady tom tak? Se vám chci rozloučit? Jo, asi jo, proč by ne? Tak jo, tak uvidíme se u dalšího videjka lidi. A zatím... Počkej, já jsem vás mu dal v pětky, tak ať mě vidíte. A zatím teda čauko.